Ahoj Zlatíčko, dnes si přečteme pohádku Rýbrcoul. V Krkonožských horách kdysi sídlil mocný skalní duch Rýbrcoul. Často brával na sebe lidskou podobu a zjevoval se z nenadání lidem chudým nebo nešťastným, který jim rád v bídě i nesnázích pomáhal. Za to byl pravou metlou na lidi zlé a nespravedlivé. Jež pronásledoval a trestal, kde a jak mohl. Tak potrestal jedenkrát lakomého pekaře, který svým pracovníkům obyčejně zůstával dlužen mzdu a o zaplacení se staral málo kdy. Přišel k němu přestrojen za drvoštěpa. A nabídl se lakomci, že mu celou hranici polen drobně rozštípá. A za odměnu, že nechce nic jiného, než tolik drobného dříví, co se mu do náročí vejde. Pekař i hned radostně svolil, říká: Dobře, přijímám tě. Jen se dej hned do práce. Tam v koutě stojí sekera. Té nepotřebuji, odvětil Rýbrcoul. Mám svou, která mnohem lépe seká. A vytrhl si levou nohu, již začal tak pádně do dříví bušit, že třísky odletovaly na všechny strany a zakrátko byla celá hranice rozštípána pekař stál po celou tu dobu s vyvalenýma očima a otevřenými ústy na dvoře jako přikovaný. Ale ještě více se zděsil, když si rýbl coul nohu opět připevnil a všechno rozštípané dříví sebral do své náruče, takže na dvoře nezůstalo ani polénka a klidně odcházel tu teprve se dal lakomec do hrozného křiku. Hoj, hoj, zpátky jsem s tím dřívím. Tak jsme to spolu nevyjednali. Tak jsme to spolu vyjednali, odpověděl Rýbr posměšně. Vzal jsem si tolik, co se mi do náručí vešlo a nevšímaje si více nášku potrestaného lakomce, zanesl dříví chudému baráčníkovi, kterého pekař nejčastěji o těžce vydělanou mzdu zkrátil. Hůře ještě vyplatil Rýbrcoul klejčího nitku, který měl tu nepěknou vlastnost, že každého svého zákazníka Ať byl chudý či bohatý, musel ošidit stůj, co stůj. Buď mu kus přinesené látky ustřihl, nebo mu ušil oděv z jiné látky, špatnější. Rýbr Soul se proměnil v mladého pána a přinesl si k nitkovi krásné jemné sukno, aby mu z něho ušil kabát že se mu dobře odmění, udělá to pěkně. Krejčí s hlubokými úklonami sliboval, že se přičiní, aby vzácnému pánovi co nejlépe vyhověl a že bude pán s ušitým kabátem zajisté spokojen. Sotva však rýbrcoul byl ze dveří, uschoval jemné sukno, a nastříhal na kabát z látky téže barvy, ale hrubé a špatné. Když byl ušit a rybrcoul si pro něj přišel, nedal ani jediným slovem najevo, že by byl poznal podvod, ale slíbil, že co nejdříve vyplatí krejčímu za to zaslouženou mzdu. A odešel zrovna tak spokojeně, jak vešel. Nitka se potutelně zasmál do vousůřka. Vždyť jsem to věděl, že panáček nic nepozná. To jsem ho vyplatil. Nyní jsem dychtiv na tu odměnu. Co pak mi asi uštědří? Nemusel dlouho čekat. Několik dní na to si vyšel na koupy do vzdálenějšího města. Po jednou spozoroval, že mu jede vstříc mladý pán ve svém novém kabátě. Na chundelatém, rohatém kozlu. A že nevyhlíží právě vesele ani přívětivě. V Krejčíkovi se poprvé ozvalo špatné svědomí. A nebylo mu volno. Aj, pan mistr Nitka, zvolal Rýbrcoul. Dobře, že se zde s vámi setkávám. Již je čas na vaši odměnu. Nemám právě peněz s sebou. A musíte tudíž se mnou do mého hradu. Přisedněte si vzadu na mého hřebce. Pojedeme spolu. Vždyť je na to dost času, vykoktal Krejčí zmateně a třásl se strachy na celém těle při jeho hrozebných pohledech. Naopak, vykřikl Rýbr je nejvyšší čas, aby tě jednou někdo pořádně vyplatil ty šibale a podvodníku aby z podruhé neokrádal poctivých lidí. Budeš-li se ještě minutu zdráhat a nepřisedneš-li, zlomím ti na místě vás. Krejčí napolo mrtvý chopil kozla za ocas a vyškrábal se na jeho široká záda, drže se oběma rukama pevně jeho chundalaté srsti. V tom Kozel děsně zamečel, vzepěl se a jako šipka vyletěl do povětří, kde zmizel s oběma jezdci v mlze. Co se tam s Krejčím dělo? A kdy a jak se opět z kozla dolů dostal, zůstalo hlubokým tajemstvím. Vrátil se domů, Pozdě v noci, pln bláta a kalu, a všechny údy se mu chvěli. Několik neděl potom ležel. Avšak, když opět zlože povstal, byl novým člověkem. Nešidil více svých zákazníků a byl k ním tak úslužný a spravedlivý, že si ho nemohli ani dost vynachválit. Dobrou noc a hezké sny.